Tak jo, tak dost kochání a jdeme ke dveři. Zablokováno. Budeme muset naslepo. Takže, píknout dveře, jestli tam není nástraha. Jestli to nebude, tak budem čít. Tak to byl fofr celkem. Někoho dostali? Ne, ale mám zraněnou nohu. Make this get ugly. Drop it. Drop your weapon now. Hands up now. Arms out stretched. Arms out stretched. Make this get ugly. Let me see your hands. Hands up now. Hands where I can see them. On dostává, kroutí se a stejně to neurodí, vole. No, asi vestu, ty vole. Hands up, do it now. A docela vydržel teda, no. Tak přecházím doleva. Tady je za dveřma. Let me see your hands. Please, put your hands up. Nějaká tlustá prostitutka. Let me see your hands. Klečí, jo, vpravo za rohem. A je to ketův typ? Nevím. Stá prostě. Kůžek je spašat a... Střelba. Ty vole, tam někde vzadu v chodbě, tyjo. Vůbec jsem ho tam neviděl, tyjo. Tady jsou dveře, jo. Tak, můžem? Můžu. Put the gun down! Já jsem je. Tady. Potřebuji zpátky. Červený obě dvě nohy. A potřebuji zpátky. Tak si stoupni, nevím, proč čupíš. No, protože jsem přes někoho nemohl projít. Hands up now! Vole, mě snad střílel cat dozad, ne? A, smysl. Jsem obvázaný, je, dobrý. Já stál vole za lidí. Já jsem měl asi uhnout do strany, jo. Skrz veď. Já jsem měl čistý ten před sebou. Bocho, bacha, někdo přišel. Tak já si přebu a střím tam flashbang, jo? Jo. Doufám, střílim. Nebo co to bylo? Se vzdává. Jo, jo, vylez. Let me see those hands. Bacha, vlevo. Koukám vlevo. Arms out stretch. Asi ochranka, nebo co to je? Jsou tady schody nahoru. Bacha, tady vpravo. Put your hands up. Krás. Ani nemyslíším, nebo? Někdo tady, ozbrojenec. Stáhni se. Možná bude tady na tom, jo, bacha. Na tom ochozu. Aha. Tam udělal flashbang, když tak. Tam nějak šikovně viděl. Háď. Je tam. A jdem. To kurva. Nevím, odkud. Vpravo je tady. Nehodím, nemám flashbang. Kdyby měl někdo flashbang? Já tam vystřelím. Mám. Střílim. Forestřílim. Aha. Ale nevidím nic. Ono, já myslím, že to odrazí. No, to je asi na impact. Jak se no. To dotkne, tak to hnedka bouchá. Ale vypadá, že to tady leží. Nebo někde je za
napravo schovaný. Na mobil, no. Tak tam někde ještě. Mám tam flash, jo? Házej. Já jsem tady na té levé straně, jak jsme přišli předtím. Jo. Jo, tady je. Je vpravo. Nebo byl vpravo. Mi se hodil flashbang. Aaaa, to na to si jsou dal štíce. Flash. Dává se. Dávám obě nohy rudý. Ale jistíš ho? Jistím. Nic jsem neviděl. Já jdu, já jsem zleva, jo? Bacha. Jo, vidím. Přebijím. Tady je čisto. Je vlevo, jo? Forest Epa, paket. Jo. Já vidím prty, já už si to musím schovat, ten štít. Contact neutralized. Talk to element. Roger that. Continue with your mission. To go. Tady dole. Kuč, kurva. Tady dole jsou schody. Dostal znovu. Je tady jeden civil. A ten druhý je mrtvý. Střelba, nevím odkaď. Bylo to ze zhora za tebou? Jsi ze zhora, no. Teraz na parket. Bacha, někdo tam střílí, jo, mevé. Kde? No nevíme, ze zhora nejspíš, neviděli jsme nikoho. Dobrý, zdává se. To jsou nějaké lázně asi nebo něco. Jo, bacha, taky. Nevím, jestli to byli kluci. My jsme taky v těch lázních, jo, tak bacha, na co budete střílet. Jo, tak já jdu zprava, jo. Vykokuju a vidím vás tam asi, ne? Jste tam dva. Jo, tady jsme. Dobrý, už jsme se potkali. Je tam jeden kleknutej teďka, tady z naší strany ho vidíme. Jdu k vám. To vypadá jak v tom John Wick. John Wickovi, no. Jak tam měli toho Rusa v těch lázních. Ty to asi. Got him. Cuffed and secure. Dobrý. You can't just leave me here, please. Be okay. Tady jsme nešli dál, no. Ne, tady jsme to obešli už. Asi neobešel. Hážu flashbang. Jistý? Nikoho jsem neviděl, nevím, odkud to šlo. Dobrý. Musím zavázat. A to už by měli být asi zabití. Poslední zásobník. Mně došly náboje, tak jsem musel přijat sekundárku. Hotovo, splněno. Tak všichni zranění, koukám. Jo. Nahlásili jsme jednou buddy a jeden evidence.